dneska pracuje. Maminka pracuje na počítači. Tatínek vaří k obědu polévku. Tati, můžeme se jít dívat na maminku, jak pracuje? Ano, to můžete, pokud ji nebudete rušit. Má dneska spoustu důležité práce. Děkujeme, tati. Maminka pracuje velmi soustředěně. Mami, můžeme se s Tomíkem dívat, jak pracuješ? Jistě, pokud budete potichu. Děti rády sledují maminku při práci na počítači. Mami, můžeme si zahrát na počítači hru Veselé kuřátko? Zahrajeme si Veselé kuřátko později. Teď potřebuji pracovat. Mami, můžu ti pomoct? A ne, Pepi, na počítač nesmíš sahat. Tomáši, ty také nesmíš sahat na počítač. Pozor, Tome, přesně tohle nesmíš dělat. Pepi, přestaň. Promiň, mami, jen jsem ukazovala Tomovi, co se nesmí dělat. Je, mináčku, počítač se asi rozbil. Tatínku! Tatínku! Co pak je, maminko? Tatínku, uměl bys spravit počítač? Já zatím dovařím oběd, než ho opravíš. Tak dobře, maminko, ale na tyhle věci já moc nejsem. Děkuji ti, tatínku. Tatínek se tedy pustil do spravování. Možná, kdybych to jenom vypnul a pak to zase zapnul. Tatínek počítač spravil. Hurá, tati! Ano, jsem na tyto věci tak trochu odborník. Tati, můžeme si zahrát tu počítačovou hru Veselé kuřátko? Měli byste se zeptat maminky. Maminka řekla, že si to můžeme zahrát později. Pak je to v pořádku. Ale nevím, kde je to správné CDčko. Sláva! Teď jsem na zadě já. Teď jsem na zadě já. Co se to tam pro pánička děje? No jak vidím, počítač už zase funguje. Tajemství. Maminka vyrobila pro Pepi speciální krabičku. Milá Pepi, tahle krabička bude jenom tvoje. Děkuju ti, mami. Do té tajemné krabičky si můžeš schovávat tajné věci. A co si do ní mám dát, mami? To si musíš rozhodnout jenom ty, Pepi. Je to tvoje krabička. Už vím, co si do ní dám.
Ale neříkej mi to, ano? Neřeknu to ani tobě, ani Tomovi, ani tatínkovi. Je to tajemství. Tome, tohle je moje tajemná krabička. Je úplně prázdná. Musím najít něco, co si do ní dám. Tak já... Tomáš chce Pepě pomoci. Díky, Tome. Ale co bude v krabičce, mohu znát jen já. Počkej za dveřmi, než si něco vyberu. Pepa vybrala pár tajných věcí, které si dala do krabičky. Teď už je moje krabička plná tajemství. Ale ty se nesmíš do ní dívat. Tom by rád věděl, co v té krabičce asi je. Jestli chceš, můžeš to zkusit uhodnout. Dinosaurus. Tomáš si myslí, že je tam dinosaurus. Ale ne, ty pořád na všechno říkáš jenom dinosaurus. Takový dinosaurus je moc velký, než aby se sem vešel. Tom neuhodl, jaké tajemství v té krabičce je. Pepi se rozběhla za tatínkem. Tati, tohle je moje tajemná krabička. Udělala mi ji maminka. Ta je ale moc hezká, Pepi. Co je uvnitř? To je tajemství. Tomík se to snažil uhodnout, ale nepodařilo se mu to. Mohu to taky zkusit? Jistě. Nejsou uvnitř moje brýle. Ne. Ty máš přece na hlavě. Jo, máš pravdu. No teda, tati, musíš hádat pořádně. Dobře. Nedala si tam maminčiny boty? Ne. A víc pokusů už bohužel nemáš. Pepa má ráda tajemství. Mami, nikdo neví, co v té krabičce mám. O, co to Tomáš má? Udělala jsem stejnou krabičku i Tomovi. Má tam také tajné věci. A jenom on ví, co je uvnitř. O. Pepa byla zvědavá, co je uvnitř té Tomášovy krabičky. Určitě tam máš svoji oblíbenou hračku, dinosaura. Ne. Pepa se mýlí, dinosaurus v krabičce není. Je to moc složité. To nikdy neuhádnu. Pepě už se tajemství tolik nelíbí jako dřív. Možná, kdyby Tomovi ukázala něco ze své krabičky, ukázal by ti také něco. Tak jo. Ale musíme to udělat ve stejný okamžik. To je dobrý nápad. Až napočítám do tří, ukážete každý, co tam máte. Připraveni? Ano. Jedna, dvě, tři. Tom vytáhl bubínek a Pepa trumpetu. Oho, pěkné. Ano, moc hezký zvuk. Máte tam ještě nějaké tajné věci? Ano. Tomík tam má koblihu. O. Ale krabička Pepičky je prázdná. Ale já už nic jiného nemám. Já naštěstí ano. Pojďte, berte si. Všichni mají tyhle koblihy s pudinkem moc rádi. Já tajnou krabičku nemám, ale vím o bezvadném místě, kam si tu koblihu schovám. Uhádnete kam? Půjdeš si ji schovat do ledničky? Ne, na mnohem zajímavější místo. Do svého žaludku. Výtečná. A já si ji také schovám do bříška. A já také. Škytavka. Pepa, Tom, maminka a tatínek právě snídají. Je krásný slunečný den a děti se už nemohou dočkat, až si půjdou hrát na zahradu. Mami, mami, prosím, můžeme si jít hrát ven? Můžete si jít hrát ven, až dojíte snídaní. Tomáši, nepij ten džus tak rychle. Tom vypil svůj džus příliš rychle a teď má škytavku. Už si můžeme jít hrát ven, mami. Dokud má Tom škytavku, tak ne. Ale on žádnou škytavku nemá, mami, viď, Tomíku.
No tak dobře, můžete si jít hrát ven, ale dávej pozor na to. Děti si na zahradě hrají velice rádi. Tomáši, já hodím míč a ty ho musíš chytit. Tomíku, přestaň už škytat. Tome! Teď hoď míč zase ty mě a já ho musím chytit. Tomáši! Je mináčku, ta škytavka kazí dětem celou hru. Už vím, jak takovou škytavku vyléčit. Musíš dělat to, co ti řeknu. Masíruj se na hlavě a současně na bříšku. Výborně, a škytavka je pryč. Zdá se, že Pepina léčba škytavky nezabrala. Dělal jsi to úplně špatně. Zkusíme lepší způsob, jak se zbavit škytavky. Nejprve skákej nahoru a dolů 3x po jedné noze. Teď mávej nahoru a dolů rukama a vyplázni jazyk. A teď zavři oči, zatoč se dokola. 3x. Ani nová léčba Pepy nefungovala a Tom škytá dál. Už vím. K vyléčení škytavky se musíš něčeho hodně polekat. Tome, teď tě vystraším, ale musíš si pamatovat, že je to jenom hra a má to zahnat tvoji škytavku. Nezapomeň, že to je jen předstírané strašení. Pepi, s Tomem si nemůžeš hrát tak zhurta, je ještě maličký. Omlouvám se, mami. Snažila jsem se zastavit tu jeho škytavku. Tomova škytavka byla pryč. Tatínek právě nese 2 pohárky s džusem. Jestli to budeš pít tak moc rychle, dostaneš zase škytavku. Já už nejsem tak malá jako ty a můžu pít džus tak rychle, jak se mi zachce. Piknik. Je krásný, jasný, slunečný den. Pepa se s celou rodinou chystá na piknik. Tatínek právě přináší piknikový koš. Piknikový ubrus, chléb, sýr, rajčata a limonáda. Nezapomněl jsem na nic, děti. Maminčin jahodový koláč. Jen jsem tě škádlil. Maminčin jahodový koláč je tam také. Jste všichni připraveni? Připraveni! Tak jedem. Tohle je to pravé místečko na náš piknik. Ano! Hoho. Ah, to je nádhera být venku. Mohli bychom se proběhnout a zacvičit si. Já se chci najíst a pak si zdřímnout. A určitě nechci tady kolem běhat. Tatínek by se měl proběhnout. Má veliké bříško. Moje bříško není velké. Až později se proběhnu. Přestože nikdo jiný nechce. Pojďme jíst. Dobrý nápad, maminko. Mám hrozný hlad. Jsem nějaký ospalý.
Myslela jsem, že ses chtěl proběhnout, tatínku. Později. Podívejte, tamhle je rybníček s kachnami. Mami, můžeme je nakrmit? Ano, naházejte jim zbytek chleba. Pepa s Tomem hrozně rádi krmí kachny. Mami, myslím, že by ještě chtěli chleba. To byl poslední kousek. Podle mě jim to stačilo. Promiň, paní kachno, ale žádný chleba už nemáme. Kachny by chtěli ještě. Takhle vypadá tatínkovo cvičení. Co? Co pak byste rádi? Pepa vám už řekla, že žádný chleba nemáme. Mami, máme přece ten jahodový koláč. Jestli nějaký koláč zbyde, můžeš ho dát kachnám. Všichni milují maminčin jahodový domácí koláč. O, vosy. Nesnáším vosy. Kšák. Takový povyk, maminko. Je to jen malá vosička. O, pěš pryč. Nehýbej se, maminko. Uletí sama. Vidíš, bylo třeba jen zůstat pěkně v klidu. Pěš pryč. Nech mě. Pomoc. Pomoc. Sundejte ji ze mě. Doufám, že ta vosa tatínka nepoštípe. Leď pryč, ty malá bestie! Ne, tatínek běží tak rychle, že ho vosa nedohoní. Pojďme ten koláč dojíst, než se ta vosa vrátí. Zapomněli jsme nechat trochu kachnám. Setřásl jsem ji. Říkal jsi, že se proběhneš kolem a trochu si zacvičíš, ale já tomu moc nevěřila. Naštěstí jsem přišel včas na svůj jahodový koláč. Zadrž, tati. Slíbili jsme kachnám, že jim dáme zbytek. Máte veliké štěstí. Pěkně tatínkovi poděkujte. Rádo se stalo. Je čas vydat se domů. Rozlučte se s kachnami. S Bohem, kachny. Uvidíme se příště. Jak tatínek ztratil brýle. Tatínek nosí brýle. Brýle musí mít proto, aby dobře viděl. Když je má nasazené, všechno vypadá tak, jak má. Ale když si je tatínek sundá, začne vidět špatně. Všechno vypadá trochu zamlženě a rozmazaně. Takže je moc důležité, aby tatínek věděl, kde své brýle má. Občas ale tatínek své brýle ztratí. Pepi, Tome, neviděli jste tatínkovi brýle? Nemůže je nikde najít? Ne, mami. Děti opravdu nevědí, kde jsou tatínkovi brýle. Je, mináčku, tatínek bez nich nic nevidí a je proto moc mrzutý. Bez brýlí nemůže tatínek číst své noviny. Tohle je ale směšné. Nevidím vůbec nic. Někdo mi musel ty brýle někam dát. Nevzpomínáš si, tatínku, kam si je naposledy pokládal? Když je nemám nasazené, dávám si je vždycky do kapsy. Ale teď tam nejsou. Tati, můžeme ti pomoct ty brýle najít? Dobrý nápad, Pepi. Když je najdeš, tatínek přestane být tak mrzutý. Já nejsem mrzutý. Pepa s Tomem hledají tatínkovi brýle.
Pepa se dívá pod noviny, ale brýle tatínka tam nejsou. Tom se dívá na televizi, ale tatínkovi brýle tam také nejsou. Půjdeme se podívat nahoru do vaší ložnice. A tak je šli děti hledat k rodičům do ložnice. Tome, buď opatrný, ať nic neschodíš. To není legrace. Pepa se dívá pod polštáře, ale tatínkovi brýle tam nejsou. Tomáš hledá brýle v bačkorách, ale tam také nejsou. Pojďme se podívat do koupelny. A tak spolu prohledávají koupelnu. Ve vaně brýle nejsou. Brýle nejsou ani na záchodě. Ach jo. Je to moc složité. Pepa s Tomíkem nemohou tatínkovi brýle nikde najít. Už jsme se dívali všude, ale tatínkovi brýle jsme nikde nenašli. Je mináčku, co teď budeme dělat? Nejspíš se budu muset obejít bez nich. Budu se muset pohybovat pomalu. Tady jsou! Našla jsem je, tatínkovi brýle! Ale tatínku, ty jsi na nich celou tu dobu seděl. To je náš tatínek. Nechápu, jak se tam dostali. Jak pak asi? Hádej, tatínku. Možná jsi trošičku roztržitý, tatínku, ale alespoň už nejsi tolik mrzutý. Já nebyl mrzutý. Nejlepší kamarád. Pepa čeká na svoji nejlepší kamarádku, ovečku Zuzku. Ahoj, Zuzko, vítám tě. Nazdar, Pepi. Ovečka Zuzka si přišla hrát. Pepa má Zuzanku moc ráda a Zuzka má moc ráda Pepinu. Jsou to nejlepší kamarádky. Co kdybyste si, Pepino, šli hrát do tvého pokoje? Tak dobře, mami. Ale Tom si chce hrát taky. Pepa a Zuzka si spolu hrozně rádi hrají. A Tomáš také. Ne, Tome, tahle hra je jen pro velké holčičky. Jdi si hrát s vlastními hračkami. Zdá se, že si Pepa se Zuzkou chtějí hrát sami. Jsem pohádková princeznička. Máchnu svojí kouzelnou hůlkou a proměním tě v žábu. Ale Tomáš si nerad hraje sám. Chce si také hrát s děvčaty. Ne, Tomíku. Já si teď hraju se Zuzkou. Musíš si jít hrát někam jinam. Ale Tom si chce hrát s nimi. Cítí se trochu opuštěně. Tomášku, potřebuju, abys mi pomohl. Dělám čokoládové koláčky. Někdo mi musí umýt mísu. Tomík rád pomáhá mamince péct koláče. Ale ještě radši si hraje s Pepy. Jsem zdravotní sestřička. A já jsem pan doktor. Ale kdo potom bude pacient?
Pepa se Zuzkou mají oblíbenou hru na doktora a na sestřičku. A Tomík také. Pepa poslouchá Tomíka na prsou. Takže, teď se pořádně nadechni, pak zakašli. Myslím, že máš slabé srdíčko. Dám ti na něj náplast. Pěkně otevřít, prosím. A Zuzka měří pacientovi teplotu. Jemináčku, máš velikánskou teplotu. Myslím, že budeš muset zůstat celé 3 roky v posteli. Tatínek přišel za Tomáškem. Ale ne, co pak je Tomovi? Neboj, tatínku, jde jen o hru. Je to náš pacient. O, chápu. Může mít takový pacient návštěvu? Jenom na chviličku, aby se neunavil. Koláče! Ty jsou pro Tomíka. Je to jeho medicína, aby se mu ulevilo. Promiňte, pane doktore, mohl byste mi pomoci? Bolí mě bříško. To lochta? Slyším, jak tam kročí. Myslím, že máš hlad, tati. Budu si muset vzít hodně koláčků, to mi určitě pomůže. Já chci taky. Já taky. Já taky. Hra na schovávanou. Pepa s Tomem si hrají na schovávanou. Je řada na Tomovi, aby se schoval. Musí se rychle schovat, než Pepa skončí s počítáním. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tom našel místo, kde se schová právě včas. 10. Před pikolou, za pikolou, už jdu. Pepa musí najít, kam se Tomáš schoval. Tady jsi, našla jsem tě. Našla ho velmi rychle. Tomíku, bylo okamžitě vidět, kde jsi. Teď se musí schovat Pepa. 1 a 3. Pomůžu ti počítat. Ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak to mě otevři oči, ha? Ujdu. Teď musí Tom najít, kde se Pepa schovává. Pod stolem nikde není. Tome, co kdyby ses podíval nahoru? Pod postelí Pepa také není. Co to bylo za podivný zvuk? A za záclonou také nikdo není. A už zase ten podivný zvuk, co to jen může být? Tom objevil, kde se Pepa schovává. Schoval. Myslím, že by se měl schovat zase Tomáš. Ale on se moc schovávat neumí. Tentokrát se mu to určitě povede. Zavři oči a začni počítat. 1, 2. Pro pána, takhle ho Pepa najde snadno. 5, 6, poběž honem. 7, 8, 9, 10. Před pikolou, za pikolou, už jdu.
ale vždycky se pod stolem schovává. Co kdyby se šla podívat nahoru? Jo, už asi vím, kde je. Určitě bude v košíku na hračky. Oh. V košíku na hračky Tomáš nebyl. Kde jenom je? Pepa ho nemůže nikde najít. Tati, Tomík vůbec nikde není. No to snad ne. Kam jenom mohl zmizet? No, tak se mi zdá, že je tady v novinách o něm něco napsáno. Tak vidíš, našla jsem tě. Řeknu vám, že to byla výborná schovávačka. Tom byl celou tu dobu schovaný za tatínkovými novinami. Kaluže plné bláta. Dnes prší, a tak si Pepa s Tomem nemohou hrát venku. Tati, tati, přestalo pršet. Můžeme si jít hrát ven. Haha, no jistě. Jen běžte vy dva. Díky. Pepa strašně ráda skáče v kaluži. Zbožňuju kaluže plné bláta. Pepi, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít obuté holínky. Promiň, mami. Tom také moc rád skáče do velkých kaluží. Tomíku, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít holínky. Pepa se ráda stará o svého mladšího brášku. Tome, podíváme se na nějaké další kaluže. Pepa s Tomem si to báječně užívají. Pepina našla malou kaluž. Tom našel velkou kaluž. Koukni, Tomíku, tamhle ta kaluž je ale opravdu veliká. Tom chtěl do té kaluže skočit jako první. Stoj, Tomáši, musím zkontrolovat, jestli je to bezpečné. Dobrý, je to v pořádku. Promiň, je to jen trochu bláta. Pepa s Tomášem si to řádění v kalužích užívali. Pro paníčka, děti. Tati, tati, hádej, co jsme dělali. Nech mě přemýšlet. Dívali jste se na televizi? Ne, ne, tati. Koupali jste se ve vaně? Ne, ne. Já už vím. Skákali jste do kaluží plných bláta. Jsme do blátivých kaluží. Ho, ho, a podívejte se, jak vypadáte. Oh. No nic, je to jen bláto. Pojďte se honem umýt, než vás uvidí maminka. Tati, až se umyjeme, budete si s maminkou s námi hrát? Ano, můžeme si jít hrát na zahradu.
Obě děti mají nazuté holínky a maminka s tatínkem také. Maminka s tatínkem se k ní přidali a tak v té kaluži skákali všichni. Ale tatínku, podívej se, jak vypadáš. Je to jen bláto. Maminka pracuje. Maminka pracuje na počítači. Tatínek vaří k obědu polévku. Tati, můžeme se jít dívat na maminku, jak pracuje? Ano, to můžete, pokud ji nebudete rušit. Má dneska spoustu důležité práce. Děkujeme, tati. Maminka pracuje velmi soustředěně. Mami, můžeme se s Tomíkem dívat, jak pracuješ? Jistě, pokud budete potichu. Děti rády sledují maminku při práci na počítači. Mami, můžeme si zahrát na počítači hru Veselé kuřátko? Zahrajeme si Veselé kuřátko později. Teď potřebuji pracovat. Mami, můžu ti pomoct? A ne, Pepi, na počítač nesmíš sahat. Tomáši, ty také nesmíš sahat na počítač. Pozor, Tome, přesně tohle nesmíš dělat. Pepi, přestaň. Promiň, mami, jen jsem ukazovala Tomovi, co se nesmí dělat. Je, mináčku, počítač se asi rozbil. Tatínku! Tatínku! Co pak je, maminko? Tatínku, uměl bys spravit počítač? Já zatím dovařím oběd, než ho opravíš. Tak dobře, maminko, ale na tyhle věci já moc nejsem. Děkuji ti, tatínku. Tatínek se tedy pustil do spravování. Možná, kdybych to jenom vypnul a pak to zase zapnul. Tatínek počítač spravil. Hurá, tati! Ano, jsem na tyto věci tak trochu odborník. Tati, můžeme si zahrát tu počítačovou hru Veselé kuřátko? Měli byste se zeptat maminky. Maminka řekla, že si to můžeme zahrát později. Pak je to v pořádku. Ale nevím, kde je to správné CDčko. Teď jsem na zadě já. Teď jsem na zadě já. Co se to tam pro pánička děje? No jak vidím, počítač už zase funguje. Oh,
Tajemství. Maminka vyrobila pro Pepi speciální krabičku. Milá Pepi, tahle krabička bude jenom tvoje. Děkuju ti, mami. Do té tajemné krabičky si můžeš schovávat tajné věci. A co si do ní mám dát, mami? To si musíš rozhodnout jenom ty, Pepi. Je to tvoje krabička. Už vím, co si do ní dám. Ale neříkej mi to, ano? Neřeknu to ani tobě, ani Tomovi, ani tatínkovi. Je to tajemství. Tome, tohle je moje tajemná krabička. Je úplně prázdná. Musím najít něco, co si do ní dám. Tak já... Tomáš chce Pepě pomoci. Díky, Tome. Ale co bude v krabičce, mohu znát jen já. Počkej za dveřmi, než si něco vyberu. Pepa vybrala pár tajných věcí, které si dala do krabičky. Teď už je moje krabička plná tajemství. Ale ty se nesmíš do ní dívat. Tom by rád věděl, co v té krabičce asi je. Jestli chceš, můžeš to zkusit uhodnout. Dinosaurus. Tomáš si myslí, že je tam dinosaurus. Ale ne, ty pořád na všechno říkáš jenom dinosaurus. Takový dinosaurus je moc velký, než aby se sem vešel. Tom neuhodl, jaké tajemství v té krabičce je. Pepi se rozběhla za tatínkem. Tati, tohle je moje tajemná krabička. Udělala mi ji maminka. Ta je ale moc hezká, Pepi. Co je uvnitř? To je tajemství. Tomík se to snažil uhodnout, ale nepodařilo se mu to. Mohu to taky zkusit? Jistě. Nejsou uvnitř moje brýle. Ne. Ty máš přece na hlavě. Jo, máš pravdu. No teda, tati, musíš hádat pořádně. Dobře. Nedala si tam maminčiny boty? Ne. A víc pokusů už bohužel nemáš. Pepa má ráda tajemství. Mami, nikdo neví, co v té krabičce mám. O, co to Tomáš má? Udělala jsem stejnou krabičku i Tomovi. Má tam také tajné věci. A jenom on ví, co je uvnitř. O! Pepa byla zvědavá, co je uvnitř té Tomášovy krabičky. Určitě tam máš svoji oblíbenou hračku, dinosaura. Ne. Pepa se mýlí, dinosaurus v krabičce není. Je to moc složité. To nikdy neuhádnu. Pepě už se tajemství tolik nelíbí jako dřív. Možná, kdyby Tomovi ukázala něco ze své krabičky, ukázal by ti také něco. Tak jo. Ale musíme to udělat ve stejný okamžik. To je dobrý nápad. Až napočítám do tří, ukážete každý, co tam máte. Připraveni? Ano. Jedna, dvě, tři. Tom vytáhl bubínek a Pepa trumpetu. Oho, pěkné. Ano, moc hezký zvuk. Máte tam ještě nějaké tajné věci? Tomík tam má koblihu. O! Ale krabička Pepičky je prázdná. Ale já už nic jiného nemám. Já naštěstí ano. Pojďte, berte si. Všichni mají tyhle koblihy s pudinkem moc rádi. Já tajnou krabičku nemám, ale vím o bezvadném místě, kam si tu koblihu schovám. Uhádnete kam? Půjdeš si ji schovat do ledničky? Ne, na mnohem zajímavější místo. Do svého žaludku. Výtečná. A já si ji také schovám do bříška. A já také. Škytavka. Pepa
Papa, Tom, maminka a tatínek právě snídají. Je krásný slunečný den a děti se už nemohou dočkat, až si půjdou hrát na zahradu. Mami, mami, prosím, můžeme si jít hrát ven? Můžete si jít hrát ven, až dojíte snídaní. Tomáši, nepij ten džus tak rychle. Tom vypil svůj džus příliš rychle a teď má škytavku. Už si můžeme jít hrát ven, mami. Dokud má Tom škytavku, tak ne. Ale on žádnou škytavku nemá, mami, viď, Tomíku? No tak dobře, můžete si jít hrát ven, ale dávej pozor na to. Děti si na zahradě hrají velice rádi. Tomáši, já hodím míč a ty ho musíš chytit. Tomíku, přestaň už škytat. Tome! Teď hoď míč zase ty mě a já ho musím chytit. Tomáši! Je, mináčku, ta škytavka kazí dětem celou hru. Už vím, jak takovou škytavku vyléčit. Musíš dělat to, co ti řeknu. Masíruj se na hlavě a současně na bříšku. Výborně, a škytavka je pryč. Zdá se, že Pepina léčba škytavky nezabrala. Dělal si to úplně špatně. Zkusíme lepší způsob, jak se zbavit škytavky. Nejprve skákej nahoru a dolů třikrát po jedné noze. Teď mávej nahoru a dolů rukama a vyplázni jazyk. A teď zavři oči. Zatoč se dokola. Třikrát. Ani nová léčba Pepy nefungovala a Tom škytá dál. Už vím. K vyléčení škytavky se musíš něčeho hodně polekat. Tome, teď tě vystraším, ale musíš si pamatovat, že je to jenom hra a má to zahnat tvoji škytavku. Nezapomeň, že to je jen předstírané strašení. Pepi, s Tomem si nemůžeš hrát tak zhurta, je ještě maličký. Omlouvám se, mami. Snažila jsem se zastavit tu jeho škytavku. Tomova škytavka byla pryč. Tatínek právě nese dva pohárky s džusem. Jestli to budeš pít tak moc rychle, dostaneš zase škytavku. Já už nejsem tak malá jako ty a můžu pít džus tak rychle, jak se mi zachce. Piknik. Je krásný, jasný, slunečný den. Pepa se s celou rodinou chystá na piknik. Tatínek právě přináší piknikový koš. Piknikový ubrus, chléb, sýr, rajčata a limonáda. Nezapomněl jsem na nic, děti. Maminčin jahodový koláč. Jen jsem tě škádlil. Maminčin jahodový koláč je tam také. Jste všichni připraveni? Připraveni! Tak jedem. Oh,
Tohle je to pravé místečko na náš piknik. Ano! Hoho. Ah, to je nádhera být venku. Mohli bychom se proběhnout a zacvičit si. Já se chci najíst a pak si zdřímnout. A určitě nechci tady kolem běhat. Tatínek by se měl proběhnout. Má veliké bříško. Moje bříško není velké. Až později se proběhnu. Přestože nikdo jiný nechce. Pojďme jíst. Dobrý nápad, maminko. Mám hrozný hlad. Jsem nějaký ospalý? Myslela jsem, že ses chtěl proběhnout, tatínku. Později. Podívejte, tamhle je rybníček s kachnami. Mami, můžeme je nakrmit? Ano, naházejte jim zbytek chleba. Pepa s Tomem hrozně rádi krmí kachny. Mami, myslím, že by ještě chtěli chleba. To byl poslední kousek. Podle mě jim to stačilo. Promiň, paní kachno, ale žádný chleba už nemáme. Kachny by chtěli ještě. Takhle vypadá tatínkovo cvičení. Co? Co pak byste rádi? Pepa vám už řekla, že žádný chleba nemáme. Mami, máme přece ten jahodový koláč. Jestli nějaký koláč zbyde, můžeš ho dát kachnám. Všichni milují maminčin jahodový domácí koláč. O, vosy. Nesnáším vosy. Kšo. Takový povyk, maminko. Je to jen malá vosička. O, běž pryč. Nehýbej se, maminko. Uletí sama. Vidíš, bylo třeba jen zůstat pěkně v klidu. Běž pryč. Nech mě. Pomoc. Sundejte ji ze mě. Doufám, že ta vosa tatínka nepoštípe. Leď pryč, ty malá bestie. Ne, tatínek běží tak rychle, že ho vosa nedohoní. Pojďme ten koláč dojíst, než se ta vosa vrátí. Zapomněli jsme nechat trochu kachnám. Setřásl jsem ji. Říkal jsi, že se proběhneš kolem a trochu si zacvičíš, ale já tomu moc nevěřila. Naštěstí jsem přišel včas na svůj jahodový koláč. Zadrž, tati. Slíbili jsme kachnám, že jim dáme zbytek. Máte veliké štěstí. Pěkně tatínkovi poděkujte. Rádo se stalo. Je čas vydat se domů. Rozlučte se s kachnami. S bohem, kachny. Uvidíme se příště. Jak tatínek ztratil brýle. Tatínek nosí brýle. Brýle musí mít proto, aby dobře viděl. Když je má nasazené, všechno vypadá tak, jak má. Ale když si je tatínek sundá, začne vidět špatně. Všechno vypadá trochu zamlženě a rozmazaně. Takže je moc důležité, aby tatínek věděl, kde své brýle má. Občas ale tatínek své brýle ztratí. Pepi, Tome, neviděli jste tatínkovi brýle? Nemůže je nikde najít? Ne, mami. Děti opravdu nevědí, kde jsou tatínkovi brýle.
Mináčku, tatínek bez nich nic nevidí a je proto moc mrzutý. Oh. Bez brýlí nemůže tatínek číst své noviny. Tohle je ale směšné. Nevidím vůbec nic. Někdo mi musel ty brýle někam dát. Nevzpomínáš si, tatínku, kam si je naposledy pokládal? Když je nemám nasazené, dávám si je vždycky do kapsy. Ale teď tam nejsou. Tati, můžeme ti pomoct ty brýle najít? Dobrý nápad, Pepi. Když je najdeš, tatínek přestane být tak mrzutý. Já nejsem mrzutý. Pepa s Tomem hledají tatínkovi brýle. Pepa se dívá pod noviny, ale brýle tatínka tam nejsou. Tom se dívá na televizi, ale tatínkovi brýle tam také nejsou. Půjdeme se podívat nahoru do vaší ložnice. A tak je šli děti hledat k rodičům do ložnice. Tome, buď opatrný, ať nic neschodíš. To není legrace. Pepa se dívá pod polštáře, ale tatínkovi brýle tam nejsou. Tomáš hledá brýle v bačkorách, ale tam také nejsou. Pojďme se podívat do koupelny. A tak spolu prohledávají koupelnu. Ve vaně brýle nejsou. Brýle nejsou ani na záchodě. Ach jo, je to moc složité. Pepa s Tomíkem nemohou tatínkovi brýle nikde najít. Už jsme se dívali všude, ale tatínkovi brýle jsme nikde nenašli. Je, Mináčku, co teď budeme dělat? Nejspíš se budu muset obejít bez nich. Budu se muset pohybovat pomalu. Tady jsou! Našla jsem je, tatínkovi brýle! Ale tatínku, ty jsi na nich celou tu dobu seděl. To je náš tatínek. Nechápu, jak se tam dostali. Jak pak asi? Hádej, tatínku. Možná si trošičku roztržitý, tatínku, ale alespoň už nejsi tolik mrzutý. Já nebyl mrzutý. Nejlepší kamarád. Pepa čeká na svoji nejlepší kamarádku, ovečku Zuzku. Ovečka Zuzka si přišla hrát. Pepa má Zuzanku moc ráda. A Zuzka má moc ráda Pepinu. Jsou to nejlepší kamarádky. Co kdybyste si, Pepino, šli hrát do tvého pokoje? Tak dobře, mami. Ale Tom si chce hrát taky. Pepa a Zuzka si spolu hrozně rádi hrají. A Tomáš také. Ne, Tome, tahle hra je jen pro velké holčičky. Jdi si hrát s vlastními hračkami. Zdá se, že si Pepa se Zuzkou chtějí hrát sami. Jsem pohádková princeznička. Máchnu svojí kouzelnou hůlkou a proměním tě v žábu. Ale Tomáš si nerad hraje sám.
Chce si také hrát s děvčaty? Ne, Tomíku. Já si teď hraju se Zuzkou. Musíš si jít hrát někam jinam. Ale Tom si chce hrát s nimi. Cítí se trochu opuštěně. Tomášku, potřebuju, abys mi pomohl. Dělám čokoládové koláčky. Někdo mi musí umýt mísu. Tomík rád pomáhá mamince péct koláče. Ale ještě radši si hraje s Pepi. Jsem zdravotní sestřička. A já jsem pan doktor. Ale kdo potom bude pacient? Tomášku! Pepa se Zuzkou mají oblíbenou hru na doktora a na sestřičku. A Tomík také. Pepa poslouchá Tomíka na prsou. Takže, teď se pořádně nadechni, pak zakašli. Myslím, že máš slabé srdíčko. Dám ti na něj náplast. Pěkně otevřít, prosím. A Zuzka měří pacientovi teplotu. Jemináčku, máš velikánskou teplotu. Myslím, že budeš muset zůstat celé 3 roky v posteli. Tatínek přišel za Tomáškem. Ale ne, co pak je Tomovi? Neboj, tatínku, jde jen o hru. Je to náš pacient. O, chápu. Může mít takový pacient návštěvu? Jenom na chviličku, aby se neunavil. Koláče! Ty jsou pro Tomíka. Je to jeho medicína, aby se mu ulevilo. Promiňte, pane doktore, mohl byste mi pomoci? Bolí mě bříško. To lochta? Slyším, jak tam kročí. Myslím, že máš hlad, tati. Budu si muset vzít hodně koláčků, to mi určitě pomůže. Já chci taky. Já taky. Já taky. Hra na schovávanou. Pepa s Tomem si hrají na schovávanou. Je řada na Tomovi, aby se schoval. Musí se rychle schovat, než Pepa skončí s počítáním. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tom našel místo, kde se schová právě včas. 10. Před Pikolou, za Pikolou, už jdu. Pepa musí najít, kam se Tomáš schoval. Tady jsi, našla jsem tě. Našla ho velmi rychle. Tomíku, bylo okamžitě vidět, kde jsi. Teď se musí schovat Pepa. 1 a 3. Pomůžu ti počítat. Ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak to mi otevři oči, ha? Ujdu. Teď musí Tom najít, kde se Pepa schovává. Pod stolem nikde není. Tome, co kdyby se podíval nahoru? Pod postelí Pepa také není. Co to bylo za podivný zvuk? A za záclonou také nikdo není. A už zase ten podivný zvuk, co to jen může být?
Tom objevil, kde se Pepa schovává. Tom mě našel. Teď je řada na tátovi, aby se schoval. Myslím, že by se měl schovat zase Tomáš. Ale on se moc schovávat neumí. Tentokrát se mu to určitě povede. Zavři oči a začni počítat. 1, 2. Pro pána, takhle ho Pepa najde snadno. 5. Tome. 6. Poběž honem. 7. 8. 9. 10. Před pikolou, za pikolou už jdu. Pod stolem schovaný není. Ale vždycky se pod stolem schovává. Co kdyby ses šla podívat nahoru? Jo, už asi vím, kde je. Určitě bude v košíku na hračky. Oh. V košíku na hračky Tomáš nebyl. Kde jenom je? Pepa ho nemůže nikde najít. Tati, Tomík vůbec nikde není. No to snad ne. Kam jenom mohl zmizet? No, tak se mi zdá, že je tady v novinách o něm něco napsáno. Tak vidíš, našla jsem tě. Řeknu vám, že to byla výborná schovávačka. Tom byl celou tu dobu schovaný za tatínkovými novinami. Kaluže plné bláta. Dnes prší, a tak si Pepa s Tomem nemohou hrát venku. Tati, tati, přestalo pršet. Můžeme si jít hrát ven. Haha, no jistě. Jen běžte vy. Díky. Pepa strašně ráda skáče v kaluži. Zbožňuju kaluže plné bláta. Pepi, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít obuté holínky. Promiň, mami. Tom také moc rád skáče do velkých kaluží. Tomíku, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít holínky. Pepa se ráda stará o svého mladšího brášku. Tome, podíváme se na nějaké další kaluže. Pepa s Tomem si to báječně užívají. Pepina našla malou kaluž. Tom našel velkou kaluž. Koukni, Tomíku, tamhle ta kaluš je ale opravdu veliká. Tom chtěl do té kaluže skočit jako první. Stoj, Tomáši, musím zkontrolovat, jestli je to bezpečné. Dobrý, je to v pořádku. Promiň, je to jen trochu bláta. Pepa s Tomášem si to řádění v kalužích užívali. Mám nápad, Tome. Půjdeme se ukázat tatínkovi. Pro
pro panička, děti. Tati, tati, hádej, co jsme dělali. Nech mě přemýšlet. Dívali jste se na televizi? Ne, ne, tati. Koupali jste se ve vaně? Ne, ne. Já už vím. Skákali jste do kaluží plných bláta? Ano, ano, tati. Skákali jsme do blátivých kaluží. Ho, ho, a podívejte se, jak vypadáte. Oh. No nic, je to jen bláto. Pojďte se honem umýt, než vás uvidí maminka. Tati, až se umyjeme, budete si s maminkou s námi hrát? Ano, můžeme si jít hrát na zahradu. Obě děti mají nazuté holínky a maminka s tatínkem také. Maminka s tatínkem se k ní přidali a tak v té kaluži skákali všichni. Ale tatínku, podívej se, jak vypadáš. Je to jen bláto. Maminka pracuje. Maminka pracuje na počítači. Tatínek vaří k obědu polévku. Tati, můžeme se jít dívat na maminku, jak pracuje? Ano, to můžete, pokud ji nebudete rušit. Má dneska spoustu důležité práce. Děkujeme, tati. Maminka pracuje velmi soustředěně. Mami, můžeme se s Tomíkem dívat, jak pracuješ? Jistě, pokud budete potichu. Děti rády sledují maminku při práci na počítači. Mami, můžeme si zahrát na počítači hru Veselé kuřátko? Zahrajeme si Veselé kuřátko později. Teď potřebuji pracovat. Mami, můžu ti pomoct? A ne, Pepi, na počítač nesmíš sahat. Tomáši, ty také nesmíš sahat na počítač. Pozor, Tome, přesně tohle nesmíš dělat. Pepi, přestaň. Promiň, mami, jen jsem ukazovala Tomovi, co se nesmí dělat. Je, mináčku, počítač se asi rozbil. Tatínku! Tatínku! Co pak je, maminko? Tatínku, uměl bys spravit počítač? Já zatím dovařím oběd, než ho opravíš. Tak dobře, maminko, ale na tyhle věci já moc nejsem. Děkuji ti, tatínku. Tatínek se tedy pustil do spravování. Možná, kdybych to jenom vypnul a pak to zase zapnul. Tatínek počítač spravil. Hurá, tati! Ano, jsem na tyto věci tak trochu odborník. Tati, můžeme si zahrát tu počítačovou hru Veselé kuřátko? Měli byste se zeptat maminky. Maminka řekla, že si to můžeme zahrát později. Pak je to v pořádku. Ale nevím, kde je to správné CDčko. Sláva! Ha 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 ha.
Teď jsem na řadě já. Co se to tam pro pánička děje? No jak vidím, počítač už zase funguje. Tajemství. Maminka vyrobila pro Pepi speciální krabičku. Milá Pepi, tahle krabička bude jenom tvoje. Děkuju ti, mami. Do té tajemné krabičky si můžeš schovávat tajné věci. A co si do ní mám dát, mami? To si musíš rozhodnout jenom ty, Pepi. Je to tvoje krabička. Už vím, co si do ní dám. Ale neříkej mi to, ano? Neřeknu to ani tobě, ani Tomovi, ani tatínkovi. Je to tajemství. Tome, tohle je moje tajemná krabička. Je úplně prázdná. Musím najít něco, co si do ní dám. Tak já... Tomáš chce Pepě pomoci. Díky, Tome. Ale co bude v krabičce, mohu znát jen já. Počkej za dveřmi, než si něco vyberu. Pepa vybrala pár tajných věcí, které si dala do krabičky. Teď už je moje krabička plná tajemství. Ale ty se nesmíš do ní dívat. Tom by rád věděl, co v té krabičce asi je. Jestli chceš, můžeš to zkusit uhodnout. Dinosaurus. Tomáš si myslí, že je tam dinosaurus. Ale ne, ty pořád na všechno říkáš jenom dinosaurus. Takový dinosaurus je moc velký, než aby se sem vešel. Tom neuhodl, jaké tajemství v té krabičce je. Pepi se rozběhla za tatínkem. Tati, tohle je moje tajemná krabička. Udělala mi ji maminka. Ta je ale moc hezká, Pepi. Co je uvnitř? To je tajemství. Tomík se to snažil uhodnout, ale nepodařilo se mu to. Mohu to taky zkusit? Jistě. Nejsou uvnitř moje brýle. Ne. Ty máš přece na hlavě. Jo, máš pravdu. No teda, tati, musíš hádat pořádně. Dobře. Nedala jsi tam maminčiny boty? Ne. A víc pokusů už bohužel nemáš. Pepa má ráda tajemství. Mami, nikdo neví, co v té krabičce mám. O, co to Tomáš má? Udělala jsem stejnou krabičku i Tomovi. Má tam také tajné věci. A jenom on ví, co je uvnitř. O! Pepa byla zvědavá, co je uvnitř té Tomášovy krabičky. Určitě tam máš svoji oblíbenou hračku, dinosaura. Ne. Pepa se mýlí, dinosaurus v krabičce není. Je to moc složité. To nikdy neuhádnu. Pepě už se tajemství tolik nelíbí jako dřív. Možná, kdyby Tomovi ukázala něco ze své krabičky, ukázal by ti také něco. Tak jo. Ale musíme to udělat ve stejný okamžik. To je dobrý nápad. Až napočítám do tří, ukážete každý, co tam máte. Připraveni? Ano. Jedna, dvě, tři. Tom vytáhl bubínek a Pepa trumpetu. Oho, pěkné. Ano, moc hezký zvuk. Máte tam ještě nějaké tajné věci? Tomík tam má koblihu. O! Ale krabička Pepičky je prázdná. Ale já už nic jiného nemám. Já naštěstí ano. Pojďte, berte si. Všichni mají tyhle koblihy s pudinkem moc rádi. Já tajnou krabičku nemám, ale vím o bezvadném místě, kam si tu koblihu schovám.
Uhádnete kam? Půjdeš si ji schovat do ledničky? Ne, na mnohem zajímavější místo. Do svého žaludku. Výtečná. A já si ji také schovám do bříška. A já také. Škytavka. Pepa, Tom, maminka a tatínek právě snídají. Je krásný slunečný den a děti se už nemohou dočkat, až si půjdou hrát na zahradu. Mami, mami, prosím, můžeme si jít hrát ven? Můžete si jít hrát ven, až dojíte snídaní. Tomáši, nepij ten džus tak rychle. Tom vypil svůj džus příliš rychle a teď má škytavku. Už si můžeme jít hrát ven, mami? Dokud má Tom škytavku, tak ne. Ale on žádnou škytavku nemá, mami, viď, Tomíku? No tak dobře, můžete si jít hrát ven, ale dávej pozor na to. Děti si na zahradě hrají velice rádi. Tomáši, já hodím míč a ty ho musíš chytit. Tomíku, přestaň už škytat. Tome, teď hoď míč zase ty mě a já ho musím chytit. Tomáši. Je, mináčku, ta škytavka kazí dětem celou hru. Už vím, jak takovou škytavku vyléčit. Musíš dělat to, co ti řeknu. Masíruj se na hlavě a současně na bříšku. Výborně, a škytavka je pryč. Zdá se, že Pepina léčba škytavky nezabrala. Dělal si to úplně špatně. Zkusíme lepší způsob, jak se zbavit škytavky. Nejprve skákej nahoru a dolů 3x po jedné noze. Teď mávej nahoru a dolů rukama a vyplázni jazyk. A teď zavři oči. Zatoč se dokola. 3x. Ani nová léčba Pepy nefungovala a Tom škytá dál. Už vím. K vyléčení škytavky se musíš něčeho hodně polekat. Tome, teď tě vystraším, ale musíš si pamatovat, že je to jenom hra a má to zahnat tvoji škytavku. Nezapomeň, že to je jen předstírané strašení. Pepi, s Tomem si nemůžeš hrát tak zhurta, je ještě maličký. Omlouvám se, mami. Snažila jsem se zastavit tu jeho škytavku. Tomova škytavka byla pryč. Tatínek právě nese 2 pohárky s džusem. Jestli to budeš pít tak moc rychle, dostaneš zase škytavku. Já už nejsem tak malá jako ty a můžu pít džus tak rychle, jak se mi zachce. Ha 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 ha
piknik. Je krásný, jasný, slunečný den. Pepa se s celou rodinou chystá na piknik. Tatínek právě přináší piknikový koš. Piknikový ubrus, chléb, sýr, rajčata a limonáda. Nezapomněl jsem na nic, děti. Maminčin jahodový koláč. Jen jsem tě škádlil. Maminčin jahodový koláč je tam také. Jste všichni připraveni? Připraveni! Tak jedem. Tohle je to pravé místečko na náš piknik. Ano! Hoho. Ah, to je nádhera být venku. Mohli bychom se proběhnout a zacvičit si. Já se chci najíst a pak si zdřímnout. A určitě nechci tady kolem běhat. Tatínek by se měl proběhnout. Má veliké bříško. Moje bříško není velké. Až později se proběhnu. Přestože nikdo jiný nechce. Pojďme jíst. Dobrý nápad, maminko. Mám hrozný hlad. Jsem nějaký ospalý? Myslela jsem, že ses chtěl proběhnout, tatínku. Později. Podívejte, tamhle je rybníček s kachnami. Mami, můžeme je nakrmit? Ano, naházejte jim zbytek chleba. Pepa s Tomem hrozně rádi krmí kachny. Mami, myslím, že by ještě chtěli chleba. To byl poslední kousek. Podle mě jim to stačilo. Promiň, paní kachno, ale žádný chleba už nemáme. Kachny by chtěli ještě. Takhle vypadá tatínkovo cvičení. Co? Co pak byste rádi? Pepa vám už řekla, že žádný chleba nemáme. Mami, máme přece ten jahodový koláč. Jestli nějaký koláč zbyde, můžeš ho dát kachnám. Všichni milují maminčin jahodový domácí koláč. O, vosy. Nesnáším vosy. Kšák. Takový povyk, maminko. Je to jen malá vosička. O, pěš pryč. Nehýbej se, maminko. Uletí sama. Vidíš, bylo třeba jen zůstat pěkně v klidu. Pěš pryč. Nech mě. Pomoc. Pomoc. Sundejte ji ze mě. Doufám, že ta vosa tatínka nepoštípe. Uá, leď pryč, ty malá bestie. Ne, tatínek běží tak rychle, že ho vosa nedohoní. Uá. Pojďme ten koláč dojíst, než se ta vosa vrátí. Zapomněli jsme nechat trochu kachnám. Setřásl jsem ji. Říkal jsi, že se proběhneš kolem a trochu si zacvičíš, ale já tomu moc nevěřila. Naštěstí jsem přišel včas na svůj jahodový koláč. Zadrž, tati. Slíbili jsme kachnám, že jim dáme zbytek. Oh. Máte veliké štěstí. Pěkně tatínkovi poděkujte. Rádo se stalo. Je čas vydat se domů. Rozlučte se s kachnami. S bohem, kachny. Uvidíme se příště. Jak tatínek ztratil brýle. Tatínek nosí brýle. Brýle musí mít proto, aby dobře viděl. Když je má nasazené, všechno vypadá tak, jak má. Ale když si je tatínek sundá,
začne vidět špatně. Všechno vypadá trochu zamlženě a rozmazaně. Takže je moc důležité, aby tatínek věděl, kde své brýle má. Občas ale tatínek své brýle ztratí. Pepi, Tome, neviděli jste tatínkovi brýle? Nemůže je nikde najít? Ne, mami. Děti opravdu nevědí, kde jsou tatínkovi brýle. Je, mináčku, tatínek bez nich nic nevidí a je proto moc mrzutý. Ach. Bez brýlí nemůže tatínek číst své noviny. Tohle je ale směšné. Nevidím vůbec nic. Někdo mi musel ty brýle někam dát. Nevzpomínáš si, tatínku, kam si je naposledy pokládal? Když je nemám nasazené, dávám si je vždycky do kapsy. Ale teď tam nejsou. Tati, můžeme ti pomoct ty brýle najít? Dobrý nápad, Pepi. Když je najdeš, tatínek přestane být tak mrzutý. Já nejsem mrzutý. Pepa s Tomem hledají tatínkovi brýle. Pepa se dívá pod noviny, ale brýle tatínka tam nejsou. Oh. Tom se dívá na televizi, ale tatínkovi brýle tam také nejsou. Oh. Půjdeme se podívat nahoru do vaší ložnice. A tak je šli děti hledat k rodičům do ložnice. Tome, buď opatrný, ať nic neschodíš. A! To není legrace. Pepa se dívá pod polštáře, ale tatínkovi brýle tam nejsou. Oh. Tomáš hledá brýle v bačkorách, ale tam také nejsou. Pojďme se podívat do koupelny. A tak spolu prohledávají koupelnu. Ve vaně brýle nejsou. Brýle nejsou ani na záchodě. Ach jo. Je to moc složité. Pepa s Tomíkem nemohou tatínkovi brýle nikde najít. Už jsme se dívali všude, ale tatínkovi brýle jsme nikde nenašli. Je, mináčku, co teď budeme dělat? Nejspíš se budu muset obejít bez nich. Budu se muset pohybovat pomalu. Tady jsou! Našla jsem je, tatínkovi brýle! Ale tatínku, ty jsi na nich celou tu dobu seděl. Oh. To je náš tatínek. Nechápu, jak se tam dostali. Jak pak asi? Hádej, tatínku. Možná si trošičku roztržitý, tatínku, ale alespoň už nejsi tolik mrzutý. Já nebyl mrzutý. Nejlepší kamarád. Pepa čeká na svoji nejlepší kamarádku, ovečku Zuzku. Ovečka Zuzka si přišla hrát. Pepa má Zuzanku moc ráda. A Zuzka má moc ráda Pepinu. Jsou to nejlepší kamarádky. Co kdybyste si, Pepino, šli hrát do tvého pokoje? Tak dobře, mami. Ale Tom si chce hrát taky. Pepa a Zuzka si spolu hrozně rádi hrají. A Tomáš také. Ne, Tome.
Zdá se, že si Pepa se Suskou chtějí hrát sami. Jsem pohádková princeznička. Máchnu svojí kouzelnou hůlkou a proměním tě v žábu. Ale Tomáš si nerad hraje sám. Chce si také hrát s děvčaty. Ne, Tomíku. Já si teď hraju se Zuzkou. Musíš si jít hrát někam jinam. Ale Tom si chce hrát s nimi. Cítí se trochu opuštěně. Tomášku, potřebuju, abys mi pomohl. Dělám čokoládové koláčky. Někdo mi musí umýt mísu. Tomík rád pomáhá mamince péct koláče. Ale ještě radši si hraje s Pepy. Jsem zdravotní sestřička. A já jsem pan doktor. Ale kdo potom bude pacient? Tomášku! Pepa se Zuzkou mají oblíbenou hru na doktora a na sestřičku. A Tomík také. Pepa poslouchá Tomíka na prsou. Takže, teď se pořádně nadechni, pak zakašli. Myslím, že máš slabé srdíčko. Dám ti na něj náplast. Pěkně otevřít, prosím. A Zuzka měří pacientovi teplotu. Je mináčku, máš velikánskou teplotu. Myslím, že budeš muset zůstat celé 3 roky v posteli. Tatínek přišel za Tomáškem. Ale ne, co pak je Tomovi? Neboj, tatínku, jde jen o hru. Je to náš pacient. O, chápu. Může mít takový pacient návštěvu? Jenom na chviličku, aby se neunavil. Koláče! Ty jsou pro Tomíka. Je to jeho medicína, aby se mu ulevilo. Promiňte, pane doktore, mohli byste mi pomoci? Bolí mě bříško. To lochta? Slyším, jak tam kročí. Myslím, že máš hlad, tati. Budu si muset vzít hodně koláčků, to mi určitě pomůže. Já chci taky. Já taky. Já taky. Hra na schovávanou. Pepa s Tomem si hrají na schovávanou. Je řada na Tomovi, aby se schoval. Musí se rychle schovat, než Pepa skončí s počítáním. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tom našel místo, kde se schová právě včas. 10. Před pikolou, za pikolou, už jdu. Pepa musí najít, kam se Tomáš schoval. Tady jsi, našla jsem tě. Našla ho velmi rychle. Tomíku, bylo okamžitě vidět, kde jsi. Teď se musí schovat Pepa. 1 a 3. Pomůžu ti počítat. Ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak to mi otevři oči, ha? Ujdu. Teď musí Tom najít, kde se Pepa schovává. Pod stolem nikde není. Tome, co kdyby ses podíval nahoru?
Pod postelí Pepa také není. Co to bylo za podivný zvuk? A za záclonou také nikdo není. A už zase ten podivný zvuk, co to jen může být? Tom objevil, kde se Pepa schovává. Tom mě našel. Teď je řada na tátovi, aby se schoval. Myslím, že by se měl schovat zase Tomáš. Ale on se moc schovávat neumí. Tentokrát se mu to určitě povede. Zavři oči a začni počítat. Jedna, dva, pro pána, takhle ho Pepa najde snadno. Tome, šest, poběž honem. Sedm, osm, devět, deset. Před pikolou, za pikolou už jdu. O, pod stolem schovaný není. Ale vždycky se pod stolem schovává. Co kdyby se šla podívat nahoru? Jo, už asi vím, kde je. Určitě bude v košíku na hračky. Oh. V košíku na hračky Tomáš nebyl. Kde jenom je? Pepa ho nemůže nikde najít. Tati, Tomík vůbec nikde není. No to snad ne. Kam jenom mohl zmizet? No, tak se mi zdá, že je tady v novinách o něm něco napsáno. Tak vidíš, našla jsem tě. Řeknu vám, že to byla výborná schovávačka. Tom byl celou tu dobu schovaný za tatínkovými novinami. Kaluže plné bláta. Dnes prší, a tak si Pepa s Tomem nemohou hrát venku. Tati, tati, přestalo pršet. Můžeme si jít hrát ven. Haha, no jistě. Jen běžte vy. Díky. Pepa strašně ráda skáče v kaluži. Zbožňuju kaluže plné bláta. Pepi, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít obuté holínky. Promiň, mami. Tom také moc rád skáče do velkých kaluží. Tomíku, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít holínky. Pepa se ráda stará o svého mladšího brášku. Tome, podíváme se na nějaké další kaluže. Pepa s Tomem si to báječně užívají. Pepina našla malou kaluž. Tom našel velkou kaluž. Koukni, Tomíku, tamhle ta kaluž je ale opravdu veliká. Tom chtěl do té kaluže skočit jako první. Stoj, Tomáši, musím zkontrolovat, jestli je to bezpečné. Dobrý, je to v pořádku. Promiň, je to jen trochu bláta.
Pepa s Tomášem si to řádění v kalužích užívali. Mám nápad, Tome. Půjdeme se ukázat tatínkovi. Pro paníčka, děti. Tati, tati, hádej, co jsme dělali. Nech mě přemýšlet. Dívali jste se na televizi? Ne, ne, tati. Koupali jste se ve vaně? Ne, ne. Já už vím. Skákali jste do kaluží plných bláta? Ano, ano, tati. Skákali jsme do blátivých kaluží. Ho, ho, a podívejte se, jak vypadáte. Oh. No nic, je to jen bláto. Pojďte se honem umýt, než vás uvidí maminka. Tati, až se umyjeme, budete si s maminkou s námi hrát? Ano, můžeme si jít hrát na zahradu. Obě děti mají nazuté holínky a maminka s tatínkem také. Maminka s tatínkem se k ní přidali a tak v té kaluži skákali všichni. Ale tatínku, podívej se, jak vypadáš. Je to jen bláto. Maminka pracuje. Maminka pracuje na počítači. Tatínek vaří k obědu polévku. Tati, můžeme se jít dívat na maminku, jak pracuje? Ano, to můžete, pokud ji nebudete rušit. Má dneska spoustu důležité práce. Děkujeme, tati. Maminka pracuje velmi soustředěně. Mami, můžeme se s Tomíkem dívat, jak pracuješ? Jistě, pokud budete potichu. Děti rády sledují maminku při práci na počítači. Mami, můžeme si zahrát na počítači hru Veselé kuřátko? Zahrajeme si Veselé kuřátko později. Teď potřebuji pracovat. Mami, můžu ti pomoct? A ne, Pepi, na počítač nesmíš sahat. Tomáši, ty také nesmíš sahat na počítač. Pozor, Tome, přesně tohle nesmíš dělat. Pepi, přestaň. Promiň, mami, jen jsem ukazovala Tomovi, co se nesmí dělat. Je, mináčku, počítač se asi rozbil. Tatínku! Tatínku! Co pak je, maminko? Tatínku, uměl bys spravit počítač? Já zatím dovařím oběd, než ho opravíš. Tak dobře, maminko, ale na tyhle věci já moc nejsem. Děkuji ti, tatínku. Tatínek se tedy pustil do spravování. Možná, kdybych to jenom vypnul a pak to zase zapnul. Tatínek počítač spravil. Hurá, tati! Ano, jsem na tyto věci tak trochu odborník. Tati, můžeme si zahrát tu počítačovou hru Veselé kuřátko? Měli byste se zeptat maminky. Maminka řekla, že si to můžeme zahrát později. Pak je to v pořádku. Ale nevím, kde je to správné CDčko. Tati!
Teď jsem na sadě já. Teď jsem na řadě já. Co se to tam pro pánička děje? No jak vidím, počítač už zase funguje. Tajemství. Maminka vyrobila pro Pepi speciální krabičku. Milá Pepi, tahle krabička bude jenom tvoje. Děkuju ti, mami. Do té tajemné krabičky si můžeš schovávat tajné věci. A co si do ní mám dát, mami? To si musíš rozhodnout jenom ty, Pepi. Je to tvoje krabička. Už vím, co si do ní dám. Ale neříkej mi to, ano? Neřeknu to ani tobě, ani Tomovi, ani tatínkovi. Je to tajemství. Tome, tohle je moje tajemná krabička. Je úplně prázdná. Musím najít něco, co si do ní dám. Tak já... Tomáš chce Pepě pomoci. Díky, Tome. Ale co bude v krabičce, mohu znát jen já. Počkej za dveřmi, než si něco vyberu. Pepa vybrala pár tajných věcí, které si dala do krabičky. Teď už je moje krabička plná tajemství. Ale ty se nesmíš do ní dívat. Tom by rád věděl, co v té krabičce asi je. Jestli chceš, můžeš to zkusit uhodnout. Dinosaurus. Tomáš si myslí, že je tam dinosaurus. Ale ne, ty pořád na všechno říkáš jenom dinosaurus. Takový dinosaurus je moc velký, než aby se sem vešel. Tom neuhodl, jaké tajemství v té krabičce je. Pepi se rozběhla za tatínkem. Tati, tohle je moje tajemná krabička. Udělala mi ji maminka. Ta je ale moc hezká, Pepi. Co je uvnitř? To je tajemství. Tomík se to snažil uhodnout, ale nepodařilo se mu to. Mohu to taky zkusit? Jistě. Nejsou uvnitř moje brýle. Ne. Ty máš přece na hlavě. Jo, máš pravdu. No teda, tati, musíš hádat pořádně. Dobře. Nedala si tam maminčiny boty? Ne. A víc pokusů už bohužel nemáš. Pepa má ráda tajemství. Mami, nikdo neví, co v té krabičce mám. O, co to Tomáš má? Udělala jsem stejnou krabičku i Tomovi. Má tam také tajné věci. A jenom on ví, co je uvnitř. O. Pepa byla zvědavá, co je uvnitř té Tomášovy krabičky. Určitě tam máš svoji oblíbenou hračku, dinosaura. Ne. Pepa se mýlí, dinosaurus v krabičce není. Je to moc složité. To nikdy neuhádnu. Pepě už se tajemství tolik nelíbí jako dřív. Možná, kdyby Tomovi ukázala něco ze své krabičky, ukázal by ti také něco. Tak jo. Ale musíme to udělat ve stejný okamžik. To je dobrý nápad. Až napočítám do tří, ukážete každý, co tam máte. Připraveni? Ano. Jedna, dvě, tři. Tom vytáhl bubínek a Pepa trumpetu. Oho, pěkné. Ano, moc hezký zvuk. Máte tam ještě nějaké tajné věci?
Tomík tam má koblihu. O! Ale krabička Pepičky je prázdná. Ale já už nic jiného nemám. Já naštěstí ano. Pojďte, berte si. Všichni mají tyhle koblihy s pudinkem moc rádi. Já tajnou krabičku nemám, ale vím o bezvadném místě, kam si tu koblihu schovám. Uhádnete kam? Půjdeš si ji schovat do ledničky? Ne, na mnohem zajímavější místo. Do svého žaludku. Výtečná. A já si ji také schovám do bříška. A já také. Škytavka. Pepa, Tom, maminka a tatínek právě snídají. Je krásný sluneční den a děti se už nemohou dočkat, až si půjdou hrát na zahradu. Mami, mami, prosím, můžeme si jít hrát ven? Můžete si jít hrát ven, až dojíte snídaní. Tomáši, nepij ten džus tak rychle. Tom vypil svůj džus příliš rychle a teď má škytavku. Už si můžeme jít hrát ven, mami? Dokud má Tom škytavku, tak ne. Ale on žádnou škytavku nemá, mami, viď, Tomíku? No tak dobře, můžete si jít hrát ven, ale dávej pozor na to. Děti si na zahradě hrají velice rádi. Tomáši, já hodím míč a ty ho musíš chytit. Tomíku, přestaň už škytat. Tome, teď hoď míč zase ty mě a já ho musím chytit. Tomáši. Je, mináčku, ta škytavka kazí dětem celou hru. Už vím, jak takovou škytavku vylečit. Musíš dělat to, co ti řeknu. Masíruj se na hlavě a současně na bříšku. Výborně, a škytavka je pryč. Zdá se, že Pepina léčba škytavky nezabrala. Dělal si to úplně špatně. Zkusíme lepší způsob, jak se zbavit škytavky. Nejprve skákej nahoru a dolů třikrát po jedné noze. Teď mávej nahoru a dolů rukama a vyplázni jazyk. A teď zavři oči. Zatoč se dokola. Třikrát. Ani nová léčba Pepy nefungovala a Tom škytá dál. Už vím. K vyléčení škytavky se musíš něčeho hodně polekat. Tome, teď tě vystraším, ale musíš si pamatovat, že je to jenom hra a má to zahnat tvoji škytavku. Nezapomeň, že to je jen předstírané strašení. Pepi, s Tomem si nemůžeš hrát tak zhurta, je ještě maličký. Omlouvám se, mami. Snažila jsem se zastavit tu jeho škytavku. Tomova škytavka byla pryč. Tatínek právě nese dva pohárky s džusem. Jestli to budeš pít tak moc rychle, dostaneš zase škytavku. Já už nejsem tak malá jako ty a můžu pít džus tak rychle, jak se mi zachce. Oh!
Piknik. Je krásný, jasný, slunečný den. Pepa se s celou rodinou chystá na piknik. Tatínek právě přináší piknikový koš. Piknikový ubrus, chléb, sýr, rajčata a limonáda. Nezapomněl jsem na nic, děti. Maminčin jahodový koláč. Jen jsem tě škádlil. Maminčin jahodový koláč je tam také. Jste všichni připraveni? Připraveni! Tak jedem. Tohle je to pravé místečko na náš piknik. Ano! Hoho. Ah, to je nádhera být venku. Mohli bychom se proběhnout a zacvičit si. Já se chci najíst a pak si zdřímnout. A určitě nechci tady kolem běhat. Tatínek by se měl proběhnout. Má veliké bříško. Moje bříško není velké. Až později se proběhnu. Přestože nikdo jiný nechce. Pojďme jíst. Dobrý nápad, maminko. Mám hrozný hlad. Jsem nějaký ospalý? Myslela jsem, že ses chtěl proběhnout, tatínku. Později. Podívejte, tamhle je rybníček s kachnami. Mami, můžeme je nakrmit? Ano, naházejte jim zbytek chleba. Pepa s Tomem hrozně rádi krmí kachny. Mami, myslím, že by ještě chtěli chleba. To byl poslední kousek. Podle mě jim to stačilo. Promiň, paní kachno, ale žádný chleba už nemáme. Kachny by chtěli ještě. Takhle vypadá tatínkovo cvičení. Co? Co pak byste rádi? Pepa vám už řekla, že žádný chleba nemáme. Mami, máme přece ten jahodový koláč. Jestli nějaký koláč zbyde, můžeš ho dát kachnám. Všichni milují maminčin jahodový domácí koláč. O, vosy. Nesnáším vosy. Kša, kša. Takový povyk, maminko. Je to jen malá vosička. O, běž pryč. Nehýbej se, maminko. Uletí sama. Vidíš, bylo třeba jen zůstat pěkně v klidu. Běž pryč. Nech mě. Pomoc, pomoc. Sundejte ji ze mě. Doufám, že ta vosa tatínka nepoštípe. Leď pryč, ty malá bestie. Ne, tatínek běží tak rychle, že ho vosa nedohoní. Pojďme ten koláč dojíst, než se ta vosa vrátí. Zapomněli jsme nechat trochu kachnám. Setřásl jsem ji. Říkal jsi, že se proběhneš kolem a trochu si zacvičíš, ale já tomu moc nevěřila. Naštěstí jsem přišel včas na svůj jahodový koláč. Zadrž, tati. Slíbili jsme kachnám, že jim dáme zbytek. Máte veliké štěstí. Pěkně tatínkovi poděkujte. Rádo se stalo. Je čas vydat se domů. Rozlučte se s kachnami. S bohem, kachny. Uvidíme se příště. Jak tatínek ztratil brýle. Ha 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 ha
Tatínek nosí brýle. Brýle musí mít proto, aby dobře viděl. Když je má nasazené, všechno vypadá tak, jak má. Ale když si je tatínek sundá, začne vidět špatně. Všechno vypadá trochu zamlženě a rozmazeně. Takže je moc důležité, aby tatínek věděl, kde své brýle má. Občas ale tatínek své brýle ztratí. Pepi, Tome, neviděli jste tatínkovi brýle? Nemůže je nikde najít? Ne, mami. Děti opravdu nevědí, kde jsou tatínkovi brýle. Je, mináčku, tatínek bez nich nic nevidí a je proto moc mrzutý. Oh. Bez brýlí nemůže tatínek číst své noviny. Tohle je ale směšné. Nevidím vůbec nic. Někdo mi musel ty brýle někam dát. Nevzpomínáš si, tatínku, kam si je naposledy pokládal? Když je nemám nasazené, dávám si je vždycky do kapsy. Ale teď tam nejsou. Tati, můžeme ti pomoct ty brýle najít? Dobrý nápad, Pepi. Když je najdeš, tatínek přestane být tak mrzutý. Já nejsem mrzutý. Pepa s Tomem hledají tatínkovi brýle. Pepa se dívá pod noviny, ale brýle tatínka tam nejsou. Oh. Tom se dívá na televizi, ale tatínkovi brýle tam také nejsou. Oh. Půjdeme se podívat nahoru do vaší ložnice. A tak je šli děti hledat k rodičům do ložnice. Tome, buď opatrný, ať nic neschodíš. To není legrace. Pepa se dívá pod polštáře, ale tatínkovi brýle tam nejsou. Oh. Tomáš hledá brýle v bačkorách, ale tam také nejsou. Pojďme se podívat do koupelny. A tak spolu prohledávají koupelnu. Ve vaně brýle nejsou. Brýle nejsou ani na záchodě. Ach jo. Je to moc složité. Pepa s Tomíkem nemohou tatínkovi brýle nikde najít. Už jsme se dívali všude, ale tatínkovi brýle jsme nikde nenašli. Je, mináčku, co teď budeme dělat? Nejspíš se budu muset obejít bez nich. Budu se muset pohybovat pomalu. Tady jsou! Našla jsem je, tatínkovi brýle! Ale tatínku, ty jsi na nich celou tu dobu seděl. Oh. To je náš tatínek. Nechápu, jak se tam dostali. Jak pak asi? Hádej, tatínku. Možná si trošičku roztržitý, tatínku, ale alespoň už nejsi tolik mrzutý. Já nebyl mrzutý. Nejlepší kamarád. Pepa čeká na svoji nejlepší kamarádku, ovečku Zuzku. Ahoj, Zuzko, vítám tě. Nazdar, Pepi. Ovečka Zuzka si přišla hrát. Pepa má Zuzanku moc ráda. A Zuzka má moc ráda Pepinu. Jsou to nejlepší kamarádky. Co kdybyste si, Pepino, šli hrát do tvého pokoje? Tak dobře, mami.
ale Tom si chce hrát taky. Pepa a Zuzka si spolu hrozně rádi hrají. A Tomáš také. Ne, Tome, tahle hra je jen pro velké holčičky. Jde si hrát s vlastními hračkami. Zdá se, že si Pepa se Zuzkou chtějí hrát sami. Jsem pohádková princeznička. Máchnu svojí kouzelnou hůlkou a proměním tě v žábu. Ale Tomáš si nerad hraje sám. Chce si také hrát s děvčaty. Ne, Tomíku. Já si teď hraju se Zuzkou. Musíš si jít hrát někam jinam. Ale Tom si chce hrát s nimi. Cítí se trochu opuštěně. Tomášku, potřebuju, abys mi pomohl. Dělám čokoládové koláčky. Někdo mi musí umýt mísu. Tomík rád pomáhá mamince péct koláče. Ale ještě radši si hraje s Pepy. Jsem zdravotní sestřička. A já jsem pan doktor. Ale kdo potom bude pacient? Tomášku! Pepa se Zuzkou mají oblíbenou hru na doktora a na sestřičku. A Tomík také. Pepa poslouchá Tomíka na prsou. Takže, teď se pořádně nadechni, pak zakašli. Myslím, že máš slabé srdíčko. Dám ti na něj náplast. Pěkně otevřít, prosím. A Zuzka měří pacientovi teplotu. Je mináčku, máš velikánskou teplotu. Myslím, že budeš muset zůstat celé 3 roky v posteli. Tatínek přišel za Tomáškem. Ale ne, co pak je Tomovi? Neboj, tatínku, jde jen o hru. Je to náš pacient. O, chápu. Může mít takový pacient návštěvu? Jenom na chviličku, aby se neunavil. Koláče! Ty jsou pro Tomíka. Je to jeho medicína, aby se mu ulevilo. Promiňte, pane doktore, mohli byste mi pomoci? Bolí mě bříško. To lochta? Slyším, jak tam kročí. Myslím, že máš hlad, tati. Budu si muset vzít hodně koláčků, to mi určitě pomůže. Já chci taky. Já taky. Já taky. Hra na schovávanou. Pepa s Tomem si hrají na schovávanou. Je řada na Tomovi, aby se schoval. Musí se rychle schovat, než Pepa skončí s počítáním. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tom našel místo, kde se schová právě včas. 10. Před pikolou, za pikolou, už jdu. Pepa musí najít, kam se Tomáš schoval. Tady jsi, našla jsem tě. Našla ho velmi rychle. Tomíku, bylo okamžitě vidět, kde jsi. Teď se musí schovat Pepa. 1 a 3. Pomůžu ti počítat. Ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
10. Tak Tome, otevři oči. Ha? Ujdu. Teď musí Tom najít, kde se Pepa schovává. Pod stolem nikde není. Tome, co kdyby ses podíval nahoru? Pod postelí Pepa také není. Co to bylo za podivný zvuk? A za záclonou také nikdo není. A už zase ten podivný zvuk, co to jen může být? Tom objevil, kde se Pepa schovává. Tom mě našel. Teď je řada na tátovi, aby se schoval. Myslím, že by se měl schovat zase Tomáš. Ale on se moc schovávat neumí. Tentokrát se mu to určitě povede. Zavři oči a začni počítat. 1, 2. Pro pána, takhle ho Pepa najde snadno. 5. Tome. 6. Poběž honem. 7. 8. 9. 10. Před pikolou, za pikolou už jdu. Pod stolem schovaný není. Ale vždycky se pod stolem schovává. Co kdyby ses šla podívat nahoru? Jo, už asi vím, kde je. Určitě bude v košíku na hračky. V košíku na hračky Tomáš nebyl. Kde jenom je? Pepa ho nemůže nikde najít. Tati, Tomík vůbec nikde není. No to snad ne. Kam jenom mohl zmizet? No, tak se mi zdá, že je tady v novinách o něm něco napsáno. Tak vidíš, našla jsem tě. Řeknu vám, že to byla výborná schovávačka. Tom byl celou tu dobu schovaný za tatínkovými novinami. Kaluže plné bláta. Dnes prší, a tak si Pepa s Tomem nemohou hrát venku. Tati, tati, přestalo pršet. Můžeme si jít hrát ven. Haha, no jistě. Jen běžte vy. Díky. Pepa strašně ráda skáče v kaluži. Zbožňuju kaluže plné bláta. Pepi, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít obuté holínky. Promiň, mami. Tom také moc rád skáče do velkých kaluží. Tomíku, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít holínky. Pepa se ráda stará o svého mladšího brášku. Tome, podíváme se na nějaké další kaluže. Pepa s Tomem si to báječně užívají. Pepina našla malou kaluž. Tom našel velkou kaluž. Ha, ha, ha.
Tom chtěl do té kaluže skočit jako první. Stoj, Tomáši! Musím zkontrolovat, jestli je to bezpečné. Dobrý, je to v pořádku. Promiň, je to jen trochu bláta. Pepa s Tomášem si to řádění v kalužích užívali. Mám nápad, Tome. Půjdeme se ukázat tatínkovi. Pro paníčka, děti. Tati, tati, hádej, co jsme dělali. Nech mě přemýšlet. Dívali jste se na televizi? Ne, ne, tati. Koupali jste se ve vaně? Já už vím. Skákali jste do kaluží plných bláta. Ano, ano, tati. Skákali jsme do blátivých kaluží. Ho, ho. A podívejte se, jak vypadáte. Oh. No nic. Je to jen bláto. Pojďte se honem umýt, než vás uvidí maminka. Tati, až se umyjeme, budete si s maminkou s námi hrát? Ano. Můžeme si jít hrát na zahradu. Obě děti mají nazuté holínky a maminka s tatínkem také. Maminka s tatínkem se k ní přidali a tak v té kaluži skákali všichni. Tatínku, podívej se, jak vypadáš. Je to jen bláto. Maminka pracuje. Maminka pracuje na počítači. Tatínek vaří k obědu polévku. Tati, můžeme se jít dívat na maminku, jak pracuje? Ano, to můžete, pokud ji nebudete rušit. Má dneska spoustu důležité práce. Děkujeme, tati. Maminka pracuje velmi soustředěně. Jistě, pokud budete potichu. Děti rády sledují maminku při práci na počítači. Mami, můžeme si zahrát na počítači hru Veselé kuřátko? Zahrajeme si Veselé kuřátko později. Teď potřebuji pracovat. Mami, můžu ti pomoct? A ne, Pepi, na počítač nesmíš sahat. Tomáši, ty také nesmíš sahat na počítač. Pozor, Tome, přesně tohle nesmíš dělat. Pepi, přestaň. Promiň, mami, jen jsem ukazovala Tomovi, co se nesmí dělat. Je, mináčku, počítač se asi rozbil. Tatínku! Tatínku! Co pak je, maminko? Tatínku, uměl bys spravit počítač? Já zatím dovařím oběd, než ho opravíš. Tak dobře, maminko, ale na tyhle věci já moc nejsem. Děkuji ti, tatínku. Tatínek se tedy pustil do spravování. Možná, kdybych to jenom vypnul a pak to zase zapnul. Tatínek počítač spravil. Hurá, tati!
Ano, jsem na tyto věci tak trochu odborník. Tati, můžeme si zahrát tu počítačovou hru Veselé kuřátko? Měli byste se zeptat maminky. Maminka řekla, že si to můžeme zahrát později. Pak je to v pořádku. Ale nevím, kde je to správné CDčko. Teď jsem na řadě já. Teď jsem na řadě já. Co se to tam pro pánička děje? No jak vidím, počítač už zase funguje. Oh, my God.